Čau, Štefane, co? Čau, bráko, jak se máš? Dobrý, bráko, co ty, dobrý? Pojď si sednout. Dobrý, super. Co se děje? Ty víš co? Přemýšlel jsem, chtěl jsem natočit pod mýho bráku písničku. Máš čas? Máš čas, rovno se tu si nahoře. Jdeme na tak. Tyhle bomba. Kluci, je tady Štefan. Čau, Kájo. Čau, Kájo. Čau, Roberte. Čau, čau. Ahoj, jak je, bráku. Dobrý kluci, ale mám tam pozvičku. Posluhu natočit skladbu jednu pro mýho bráku ze Smlouho. Jdeme na to. Jo, oba. Yo ya sa mandabere jalata.